dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Kolega Ivo Šmolda si nechal udělat průzkum, velice zajímavý, jak jsou Češi a Slováci usměvaví. Nebo veselí, jestli chcete. A ukázalo se, že jsme skoro stejný, lépe řečeno, že jsme si opravdu hrozně podobní i v tomhle ohledu. Tak ten průzkum ukázal, že jsme jedni z nejneusměvavějších národů v Evropě vůbec. Ale já myslím, že to je dočasný stav, že to je pořád dědictví minulosti. Ale současně jak Češi, tak Slováci, 99%, prosím vás, by si přálo, aby se ty druhý na ně víc usmívali. Pak je zajímavý, že 62% Čechů si myslí, že Slováci jsou usměvavější. A 61% Slováků si myslí, že Češi jsou usměvavější. Čili taky žádná výhra. Ale zakopaný pes je asi v tom, že skoro 70% jak Čechů, tak Slováků se odmítá usmívat, když nemají dobrou náladu. To je jejich argument, že se neusmívají, protože k tomu nemají důvod. Ale cítili by se o mnoho lépe, kdyby se na ně druzí usmívali. Čili já myslím, že to je jednoduchý. Jde o to, že to někdo musí začít. Jak si bezdůvodně se usmívat. Jedna z obav, prosím vás, podle toho průzkumu je taky ta, že někteří lidi se bojí, že když se budou usmívat, že budou vypadat jako blbí. To tak není. Ale když to jeden začne, tak když se usměje, tak ten druhý to přijme, zlepší se mu nálada a tak to půjde řetězově dál. Čili